Dámy a pánové, chci vám v rychlosti připomenout, že na stránce Merchmaster si můžete zakoupit moje tričko. Máme 27 z 30, takže ještě 3 lidičky nám chybí pro to, aby kampaň byla úspěšná. Takže já vám všem děkuju, kdo si tričko koupil a kdo si ještě koupí. Zachraňte nás a my se uvidíme hned u příběhu. Říká se, že v močálech žije nestvůra. Nestvůra, která topí lidi. Nikdy jsem téhle pohádce nevěřila. A tak jsem se jednou vydala močály prohledat. Nestvůra nese jméno Kelpie. Kelpie má být označen jako krásný bílý kůň, který se ale mění ošklivou příšeru. Ještě jsem netušila, jak velkou chybu jsem udělala. Nepodceňujte legendy. Nikdy nevíte, jestli jsou pravdivé nebo ne. Moje zvědavost a pošetilost mě dohnala sem. Zde bohužel můj příběh končí a můžu jen varovat ostatní. Držte se dál od močálů.